Ano, je to tak, dnes tady není host, ale jsou tu hosté, jsou to dva muži. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak jedním z nich, který odpověděl. Na pozdrav, je vlastně bývalý kolega Rozhlasový, je to ještě pan Etrych, dnes organizátor soutěžního filmového festivalu. Já to s dovolením budu říkat česky. Ono se určitě, to vyslovuje by, 48 hodin filmu. Mm -hmm. A samozřejmě jste také producent, a spolu s vámi, váš kamarád filmový producent, režisér, ale také musíme říct i tanečník David byl Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Panové, tak ten festival, pokud o něm někdo slyší, poprvé Tak by to bylo možná trošku divné, protože už je to devátý ročník a je to vlastně největší soutěž nebo světová soutěž v natáčení filmu, která je ale časově omezena. Je na to 8 a 40 hodin. Jak se vlastně vymyslela tahle ta věc, mít tenhle omezený čas? Proč ne 24? Proč ne 72? Proč zrovna 48? No, tady, tady tento nápad vlastně vznikl v Americe ve Washingtonu. To bylo v roce 2001. Přesně tak. No a vymyslel to Mark Rupert s Liz Langston, což je Mark Rupert momentální a Liz Langston bývalá producentka. A, a zkusili za ten víkend, řekli si, šlo by udělat krátký film za 48 hodin, zvládneme to. A takhle první ročník vlastně byli sami, to byli jenom oni, ale zvádli to a když to fungovalo, zvládli to, tak si řekli, tak proč z toho neudělat soutěž. Mm -hmm. Co třeba za 24? Šlo by to taky? Tak bez zesporu určitě. Já si myslím, že film jde natočit prakticky i v kratším čase. Chce to po vás jako po tvůrci jedno perfektně se zorganizovat. Mm, to je vlastně mm. základ této soutěže protože bez toho to nejde a zúčastní se může úplně každý, i lidi, kteří jsou tvořiví, mají v sobě kreativní duši a chtějí si zkusit něco nového, ale když si to perfektně rozmyslí a dobře se zorganizují, tak to zvládnou. Ale ten čas běží hrozně rychle. Štěpán <líž> <líž> Etrich, organizátor soutěžního filmového festivalu 48 hodin a také s ním jeho kolega, filmový producent i režisér David Šebl. Já musím říct, že Štěpán je, krom toho, že je náš bývalý kolega tady z rozhlasu, se sportovní redakce, je teď šef editorem hospodářských novin, jste muzikantem, hrajete na kytaru, točíte filmy, filma že jste vlastně sám ze sebe, to jste se prý naučil úplně sám. A já jsem se dívala, vy jste natočil 14 krátkých snímků, promítali se na víc než 200 filmových festivalech v 45 zemích a získali 35 cen. To zhruba odpovídám. <laughs> Kam to chcete dotáhnout? Uh, momentálně uh, je mým snem uspořádat co nejlíp Pražský festival 48 Hour Film Project. Mm -hmm. Na tom teď děláme, děláme pro to maximum a jak jste říkala, tak z těch 14 krátkých filmů, jich celkem 6 pochází právě z tohohle festivalu. Natáčel jsem v Praze, pak i v jiných městech, v Brně, v Bratislavě. A takže a David taky, ten natáčel i v Berlíně, myslím. Jo. Takže vlastně... My teď hrozně chceme, aby ten festival byl takovej, že by my jako filmaři jsme si ho vysnili a chceme, aby tak byl i pro ty ostatní, kteří teď budou natáčet. Aby to měli jako Takže, jednodušší na tom začátku. No, tak takový. jednodušší to rozhodně nebudou mít, protože ta soutěž je striktně nastavená, pravidla se měnit nebudou, ale spíš chceme, aby, aby ten festival měl prostě tu... Tu vážnost, nebo vážnost, ne, to je špatný slovo. Aby, aby to ty lidi prostě tak, bavilo, bavilo tak. Aby, aby si toho naprosto užili no. po celou tu dobu a aby odešli spokojení, ať už zvítězí, nebo prostě, a když se zúčastní. No. No. Aby to byla prostě prestižní filmová akce do budoucna tady v Praze, kdy mm. se budou všichni chtít zúčastnit, protože je unikátní v tom, že prostě se tam tvoří. Na ostatních festivalech vám přivezou filmy, který někdo někde natočil mm. a promítnou vám je, ale tady ty lidi přijdou. Nejdřív ten film musí e, napsat, natočit, se stříhat odevzdát a pak se ty filmy promítají. Takže to je naprosto vlastně unikátní věc, která není běžná. Taky, taky co je na tom hrozně super je, že jak zmiňoval další festivaly, tak často tam ti filmaři ani nepřijedou, a tady v tomto je hrozně super, že tady všichni lidi přijedou fyzicky, takže se tam ti filmáři navzájem potkávají i s porodcemi, co máme, a se všemi, Takže je to skvělá příležitost se propojit. Já musím ještě říct u vás, Davide, že vy kromě toho, že jste tedy filmovým producentem a režisérem a tím tanečníkem, protože se svojí mm -hmm. partnerkou vlastně jste soutěžním tanečním pánem mm -hmm. latinskoamerických tanců, tak kromě 20 svých krátkých filmů, je vaším největším úspěchem natočení. Celovečerního filmu Legend Within během 48 dní přesně na pěti tak. kontinentech. A vlastně jste získal souhlas k zapsání českého rekordu tady za tu věc. Velmi přesně. Tak mi řekněte m, rozdíl mezi natáčením na časově omezené ploše a na těch pěti kontinentech. Tam musela být ta příprava. Tak ono je to v zásadě velmi podobné, jsou tam trošku, je tam trochu jiné zadání, ale v zásadě je to stejné. V čem se to hrozně liší, je, že tady na tom 48 hodinovém našem festivalu má člověk svůj tým. Je tam tým je tam režisér a má to takové klasické uspořádání, ten filmový tým. Prostě, jak si to poskládáte, tak to máte. Hmm. Přesně tak. Může no. to být i jeden člověk. No a u toho celovečerního filmu nás bylo týmu po celém světě pět, jinak bychom to nezvládli. A těch pět silných osobností se spolu muselo navzájem domluvit, což na tom byla jakože další hrozně těžká výzva. Já jsem se dívala, že vlastně heslem takovýchto počinů většinou je, nebo producenti, režiséři. Dost často mluví a vyzývají o tom, buďte kreativní, mluví o kreativitě. Já jsem se dívala, že podle psychologů kreativní znamená překonat strach ze selhání. Taky jste to museli překonat. Já si pamatuju, když jsem poprvé dělal 48. To bylo v roce 2012. Sestavil jsem tým ze svých kamarádů a my jsme vůbec nevěděli, co od toho můžeme očekávat. Jestli to stihneme jak to všechno bude. Teď na začátku vlastně je důležitý říct, že netvoříte úplně z nuly. Vy se na začátku dozvíte povinný prvky, který v tom filmu musí být, to znamená povinná postava, třeba Patricie Strouhalová, moderátorka, replika, každý den s vámi, a uh, potom uh, ještě, co jsem zapomněl, jsem poslední. Uh, rekvizita. rekvizita. Rekvizita, což může být třeba počítačová myš nebo nebo sluchátka. A z tohohle musíte napsat ten film. Takže najednou vylosujete si žánr. Máte horor, máte tam tyhle ty tři věci. A musíte, no, no, no nebo komedii, nebo prostě, rozumíte. A musíte najednou sednout a napsat film. A já si myslím, že to funguje poměrně dobře. Protože hmm. kdyby vám někdo řekl, napište krátký film, tečka. Je to složitější, než když víte, že tam máte tuto postavu, repliku a rekvizitu mm -hmm. a žánr. Mm -hmm. Najednou, když tvoříte, tak z toho to leze. Davide, tak když teď řekl ty tři indicie, které tady jsou známé, tak byla to moje osoba, byl to slogan mm -hmm. a byla to myše nebo film, de, de, sluchátka. Z Třeba. Tak jak by takový film ve vašem podání režiséra začínal? Ha, no tak jakože... Takhle zpátky vymyslet film během minuty. Dobře, dám, vám, nevdělám, víc, dá, ale... dám vám tři e, popisničce. Vy jste vlastně naznačili nebo řekli, co ten filmař musí splnit, jak vypadá to zadání. Kdo to vůbec ale vymýšlí? a kdo to hlavně hodnotí potom ty filmy, Davide? Uh, tak uh, vymýšlíme to my, jako producenti. Ten proces je trošičku složitější, asi ho nebudu popisat kompletně, ale prostě do poslední chvíle ne neví nikdo, co to bude. Hmm. To se dozví všichni až v pátek večer na začátku. Je to od 11. teď do 13. října. Ano, začíná se v Takže pátek 11. Takže kdo by ještě chtěl, tak se může přihlásit. Určitě, kdo má chuť, může se přihlásit na našem webu 48film.cz a je to, jak říkám, je to soutěž pro každýho a e, kdo má trošku jako chuť tvořit a chce zažít I víkend, filmy. kdy, ne že půjde do kina, ale nejdřív si ten film natočí a do toho kina půjde až další víkend. Takže na Dlabacho, tak no, na, na svůj film. Svý na svý film, svý film. Do, <laughs> přesně, v kine <kyně laughs> to naprosto jako uh, dva víkendy uh, pro ně jako do kina můžete chodit na no, no, filmy celý ještě rok. Jako dá se dá, se, dá se přihlašovat úplně do poslední chvíle, takže v podstatě nám můžou ti film teoreticky přijít i tam. Nicméně teďka je máme zlevněnou registraci do do pondělí, takže Teď je, ten filmový festival, ten devátý ročník, je v něčem jiný nebo snažíte se, aby byl po každý jiný? Tak my ho, my ho vlastně budeme pořádat v Praze poprvé. Takže, jak už jsem říkal, máme sen, aby ten festival byl takový, jaký jsme ho my jako filmaři vždycky chtěli mít. Takže například Slavnostní vyhlašování chceme pojmout takovým trošku jako audiovizuální show, mm -hmm. aby si to ty filmaři užili, aby to bylo náležitý ocenění jejich práce. Nechceme jim jenom předat třeba diplomy. Červený koberec. Uh, tak, uh, všechny tyhle ty věci s těmi filmaři chceme být víc v kontaktu, navštěvovat ty štáby, až budou natáčet. Chceme z toho pak, uh, budeme mít fotografa, kameramana, chceme z toho sestříhat dokument, aby tam mm -hmm. byla nějaká památka i pro ty lidi, uh, aby v tom byl prostě příběh a uh, těšíme se na to. Vlastně, sami jsme točili, a to, co jsme chtěli, aby. Třeba o nás vzniklo nebo pro nás vzniklo, tak teď chceme dát těm lidem. Jako je fakt, že to je opravdu super adrenalinový zážitek, jak pro ty filmaře, tak pro nás. A my jako producenti budeme prožívat ten adrenalin mnohonásobně s každým tím týmem. No. Je to největší vlastně světová soutěž v natáčení krátkých filmů v tom omezeném čase, těch 48 hodin ve 130 městech. Snímky, já jsem se na některé dívala. 4 až 7 minut je ta, mm -hmm. ta stopáž. Když se podívám třeba na sociální sítě, tak tam je nepřeberné množství videí, které jsou třeba ještě mnohem kratší a ten příběh mají, nesou ho, je, hmm. je, to, je to podle mě nebo i podle vás budoucnost té filmařiny, že se to bude všechno zkracovat, protože čas je v podstatě velmi relativní věc a i ten jo, superkrátký film může být někdy opravdu nekonečný. To je pravda, stejně tak večerně, jako jak jste řekla, čas je relativní věc a já když jsem teda viděl třeba teď tenkrát v Hollywoodu od Quentina Tarantina, tak příběh to má vlastně velmi pozvolný, ale ten film mi utekl naprosto neuvěřitelně rychle A klidně bych se díval ještě chvíli a pak někdy vidíte film, který je poloviční stopáš a připadá vám nekonečný. Jasně, je to s těma krátkýma filmama. Nebo kniha. No, Tam ta relativita je o tom, jak je to zábavný. Já myslím, já myslím že celkově... Uh... To nebude tak, že by ty krátké filmy vytlačily dlouhé filmy, to jsou prostě naprosto samostatné věci. Ne, Samozřejmě, ale jestli se tomu dostane větší podpory, jak z řad tvůrců, kteří to budou chtít dělat, vás jako producentů, tak i herců. Jestli to bude svébytný, naprosto pevně ukotvený a vážený žánr. Protože zatím mám pocit, že tomu tak úplně není. Na západě to tak vlastně je. Tam jo. ty pr přehlídky krátkých filmů, co já třeba. Ty moje filmy byly na nějakých těch 200 festivalech, z toho e, 85 a 80 byly zahraniční festivaly. Mm -hmm. Takže tam opravdu to má jako velkou, e, velkou váhu a e, je to festival se vším všudy. Tady u nás máte naprosto pravdu, že to e, tak není. A to a je třeba naše ambice přesně, tohle tak, změnit. My to chceme na tom prostě pracovat, děláme, no. aby ten 48-hour film project do budoucna byl prestižní filmovou akcí, jak jsem říkal na začátku, máme tady Febiofest, máme tady Vary, máme tady hlavu a další zajímavé akce. A my chceme, aby ta 48 do budoucna byla podobně prestižní akcí, která se liší v tom, že se na ní ty filmy tvoří. Tak jakože prostě ty filmy. Pardon, teď jsem se zasekl. Ty krátké filmy potvrzuju, jak Štěpán pán říkal, má to opravdu velkou váhu v zahraničí. Když jsem byl v Americe, tak tak ty festivaly jsou tam obrovská událost, když je to krátký film, chodí tam hvězdy. A já, mám, já jsem tady v tomhle s tom optimista a já věřím tomu, že i díky tomu našemu festivalu uh, se tomu tady dostane větší pozornosti a větší váhy. já bych řekl ještě jenom stručně, že vlastně velká výhoda krátkých filmů je v tom, že vy, když přijdete na celou večera, který se nepovede, tak jste odsouzená k tomu, že ho vlastně musíte celou dobu sledovat a nic další už vám nepřijde. Když to, když se nepovede jeden krátký film, tak hned za ním přijde jiný, který je zábavný. Takže to to kina. Můžete, ale, ale, tohle je výhoda, že přetrpět nepovedený krátký film je mnohem snaží, protože pak je vysoká šance, že uvidíte nějaký skvělý. Tak to je. Ty žánry, které jsou, já jsem se dívala vlastně do, to, do, těch propozic, těch žánrů, je tam hodně. Tak nestálo by za to to třeba zúžit, nebo je nějaký žánr, který, kterého se všichni bojí, nebo zase který se, se bojí muzikálu. muzikálu. A já osobně <laughs> jsem si ten muzikál jako jednou natočil. A funguje to vlastně tak, že když si ku příkladu vylosujete žánr horor, tak jde o to pojímat ho nějak jako třeba kreativně. To, co já říkám se všema těma replikama, rekvizitama, postavama. Vymýšlet, brát je tak, jak je nikdo nečeká. Nesnažit se cpát se třeba do toho očekávaného tvaru, kde všichni očekává horor. My jsme kdysi točili horor a pojali jsme ho tak, že dívka se seznamuje s podivnými chlapci a vlastně každý rande je horor pro ní. Takže, jak řekl kamarád, vyšla z toho pěkná komedie. No a já jsem to vlastně, když jsem soutěžil, pojímal vždycky taky docela dost kreativně, protože já jsem prostě chtěl točit komedii. Takže jsem si řekl, když dostanu horor, budu dělat hororovou komedii. Když dostanu romantický, romantická komedie. <laughs> Takže jakože a i takovým způsobem se v tom dá brusit. Nicméně jakože ten žánr uh, tam musí být obsažen. Žánr určitě, ale myslím si, že spíš se cení, když ho pojmete nějak jako, uh, to má vtip a nápad. Mm -hmm. To je to, co rozhoduje a ty diváci to ocení a i ta porota mm -hmm. to oceňuje. Takže jako žánru je tam hodně a myslím si, že to je vlastně dobře, protože to pak jako nabízí velkou pestrost těch filmů, které budou na to A k té otázce, no. tak jakože ten počet žánru je stanovený pro celý svět. Tak, to je mm -hmm. stejný, stejný. stejný ve světě. Všude ve světě, tedy. No. Ve 130 městech. 130 <laughs> měst ale přesně. Jobady, to je film režisérů Jana Chramosty a Janka Cingoše před dvěma je to dva roky před dvěm. No, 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 no. V konkurenci snímků vlastně z těch ostatních 130 měst byl na druhém místě a probojoval se do Cannes. Ten film je fantastický. Já Myslím <hým> říct tedy, že pokud mají naši posluchači radiožurnálu chuť a mají rádi krátké filmy, tak ať se na něj podívají. Teď ty festivalové snímky skončí nejprve v Rotterdamu nebo jenom ten náš půjde do Rotterdamu a vlastně ta šance dostat se do Cannes je jaká? Do Rotterdamu, což bude mezinárodní finále, které se uskuteční příští rok v březnu, tak na něj postoupí vítězové ze všech 130 měst ve světě, z každého kde, se, kde se natáčí hm, ty filmy letos. Ten nejlepší film z každého města postoupí do mezinárodního finále, a z něj pak ty absolutně nejlepší filmy, tuším 12, uh -huh. jich postupuje do Cannes. A to se právě povedlo uh, režisérům Chramostovi uh, a Cingrošovi, jak jste zmiňovala s filmem Biobady kteří v tom kán byli. A není to, není to jediný úspěch, i když je hodně výrazný, ale jakože není vůbec výjimka, že by tady naši lokální tvůrci tady na tomto festivalu neuspěli i v té mezinárodní úrovni. Ta konkurence ve světě krátkých filmů je asi rok od roku vyšší a vyšší, ne? Nebo ne? Rozhodně, ale jakože ono se to zlepšuje a jakože celkově u nás, ono to roste všude. Tak vlastně díky, řekněme, určitý demokratizaci toho natáčení, tím, že když před nějakýma deseti lety začalo být možný natáčet na fotáky, na filmy, díky těm fotografickým objektivům, nepoznáte prakticky, jestli to bylo natočené na filmovou kameru nebo foťák, tak to umožnilo za velmi dostupné peníze začít točit mnoho lidem. No a to a to si myslím, neští? že je strašný plus. A dneska se dá vlastně točit i na mobil, v čemž no, je tady můj kolega zrovna přeborník. <laughs> já jsem pár filmů natočil na mobil, takže no. <laughs> jako tam já rád říkám větu, že sebe, ani žádná sebedražší kamera sama o sobě ještě dobrý film nenatočila. Takže potřebujete ten nápad mm -hmm. a když ho máte, tak vlastně není úplně důležitý, na co to točíte. Já si pamatuju doteď. Třeba jeden film pár let zpátky, to je v Praze, jmenovalo se to Kung Fu Standa. Natočila to... Uh, parta eh, asi amatérská, nebo prostě eh, bylo to extrémně zábavný. Kino se smálo a oni vyhráli, jestli si to dobře pamatuju, diváckou cenu a to je prostě mm -hmm. jako, to je ten nápad jako rozhoduje. Pokud ty diváky chytnete, zadrápnete se jim prostě za jejich diváckého saka, tak taky dostanete a o toho eh, tam jako Takhle by ty tvůrci měli uvažovat. Já třeba vždycky se snažím myslet na toho diváka, aby ho ten můj film bavil. No, a nechcete udělat třeba celou večerák? Tak samozřejmě, že i takové plány mám, ale v tuhle chvíli chci udělat perfektní 8 <laughs> Štěpán tady mluvil před chviličku do videa o tom scénáristickém řemesle, o scénářích, o scenáristech a o tom, že se toho festivalu může zúčastnit jak profesionál, tak naprostý začátečník. Těch hledání talentů a nových lidí slýcháme poměrně často i v té filmové branži. Našli jste už opravdu jako perfektní na najednou, protože to je řemeslo, které opravdu přijímá málo. Dobrých lidí, jako pořád se točí jedni a ty samý? Tak, tak jakože právě zdá se mně, že tady se v této soutěži dokáže realizovat poměrně hodně scénáristů tím, že mají velmi krátkou chvíli na to a, a zároveň mají docela velkou jistotu, že ten nějaký film vznikne. A účastnilo se nám docela dost zajímavých lidí, kteří už fungují, ale ale není vůbec pravidlo, že by, že by ti už známější scénáristi že by vyhrávali fakt, jakože je to o tom nápadu strašně Máte, ještě Štěpáne, ten pocit, že dobrých scénáristů je málo? Není to už takové kliše, které se jen opakuje? Tak o těch filmech se, se říká mnoho kliše ale <laughs> pravda, je, pravda je ta, že e, vymyslet dobrý příběh, který toho člověka zaujme e, na první pohled není jako ni, vlastně e, je to poměrně složitá věc je potřeba opravdu myslet nějak tak trošku jako nekonvenčně, abych nekopíroval třeba některý ty filmové kliše, které jsou známí, protože pak ten film jede tak nějak jako podle očekávání a já mám hrozně rád, mám na té 48 je toho hodně, protože vidíte, když tam jdete na to celý odpoledne, můžete vidět několik desítek krátkých filmů. A je to skvělé, že můžete porovnávat, jak ty jednotliví lidi nakládají s tím zadáním. A tam vidíte, že ty talenty tam se vynořují, že tam jsou lidi, kteří dokážou myslet uh, úplně opačně proti proudu a dokážou stavět ten scénář nečekaným způsobem. To je něco, co pak jako samozřejmě mě hrozně zajímá, jak se to celý rozuzlí. A v tom je ta 48 dobrá, protože uh, dá se to hezky porovnávat. Všichni mají stejné zadání kromě toho žánru a musí z něj něco vařit. A tam je to moc hezky vidět. Díváte se třeba vy, Davide, jednak jako producent filmový a také jako režisér třeba na Insta na ty příběhy na Instagramy, na sociální sítě? Já se musím přiznat, že Insta Stories jsou jedna z věcí, které mě nutí cítit se starým. <laughs> protože, <laughs> to je <laughs> proto, zajímavý. <laughs> protože jakože vím, že většina mých Známých, kteří jsou mladší než já, už to začínají používat. Stories mě tak jako kdyby míjí. Ale dívám se na ně, dívám já, se Já, Já řeknu, mm. že to je naprosto, když to někdo umí, mm. tak je to skvělý. Mm. Vmáčknout do pár vteřin příběh, mikropříběh, který má začátek, střed a konec, tak uh, mám tam pár lidí, o kterých vím, že tohle to dokážou a rád to sleduju protože to je, to je masterpiece, když dokážete vlastně vymyslet něco, o čím pobavíte během, já nevím, 15-30 no. vteřin. Naprosto skvělý, takže mm -hmm. klidně, klidně, pro ty lidi možná pak bude 4 až 7 minut příliš dlouhé, <laughs> protože už jsou zvyklí tvořit na mnohem kratší časové ploše. <laughs> takže bude potom festival 48 vteřin? To samozřejmě se může taky mm -hmm. stát. <laughs> Je tady něco, co třeba byste chtěli do těch příštích ročníků začlenit? O čem přemýšlíte vlastně teď, když organizujete ten letošní, ale už přemýšlíte o těch, o těch dalších? Čím by třeba ta Praha měla být v něčem jiná? Něco, jak jsem na základě toho přitáhnout ještě víc těch filmařů? Tak, jak už jsme říkali, e... Ta ambice je poměrně jednoduchá eh, propagovat ten krátký žánr, ten krátký film, že to je věc, která je opravdu velmi zajímavá. Nevím, ale jako propagovat nějakým způsobem no. tu Prahu, protože velcí filmaři a velce, velké štáby sem jezdí. Mm. Eh, a tak jestli vy něco mm -hmm. takového v těch ambicích máte, jo? tak J jako jde že. Jde o toho genialoci. Uh celkově se to snažíme posovat k tomu, aby když člověk přijde na ten na ty premiéry, závěrečný večer a afterparty, tak aby z toho měl takový zážitek, jako kdyby byl na nebo jakože zrovna je na velikém festivalu, který je prestižní a zároveň je to dostupné normálním lidem úplně. Aby se to poslalo dál. Přesně, přesně tak, protože jako sdílení toho zážitku mm. je něco, co funguje. A co třeba pro mě vždycky bylo, tak nějak bych od toho čekal víc: že ten gala večer, po té, co vy necháte duši, srdce a vykrvácíte na tom place, odevzdáte film, máte hrozně dobrý pocit, pak ho vidíte v kině, tak. Potřebujete ocenění té práce. A nestačí, že se přečtou stručně jména vítězů a předají se jim papírový diplomy. My opravdu chceme pro tento ročník, tím chceme začít dát, ocenit maximálně tu jejich práci a chceme udělat gala večer, který ocení to, že ty týmy 48 hodin budou vymýšlet filmy a v neuvěřitelně krátkém čase je dají dohromady. To si myslím, že je celkově myslím si, že úplně největší věc tady, jakože je to trochu od tématu, je to, že největší úspěch není vyhrát nějakou cenu, hmm. i když to je velký úspěch, a největší úspěch je to prostě natočit včas. Hmm. A člověk Natoček, z toho má to nenatočím. super pocit. Jedu, jedu v autě, jedu v taxíku. No. A přijedu o minutu později, nesplním Zadání té poroty. I takové příběhy už se v historii 48 stali. Když to odevzdáte později, tak ten film není soutěžní, ale promítat se bude. Ano. A může soutěžit o cenu diváků. Já si pamatuju, na jedný 48-ce Byl odevzdaný film, bylo to v Bratislavě. A v Brně jsme to měli. Byl tam odevzdaný film, který byl, řekl bych, suverénně nejlepší ze všech, a oni to nestihli o dvě minuty. A vyhráli diváckou cenu. <laughs> A já si ten film do pamatuju. No. V Brně jsme měli taky o 20 minut jeden film, který euh, taky obět jako vyhrál cenu diváku no. a pak pak se o něm všude strašně moc psalo, a ti tvůrci se teď posouvají hrozně. <sínský> jak no snaží. To by, no. Pardon. Neže použili banán naprosto neočekávaným způsobem <sínský> ti <tě to> tvůrci. <sínský> Radící banán. <sínský> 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 jak snášíte neúspěch? Neúspěch? Tak z neúspěchu se člověk musí poučit. Já třeba u tí, ta 48 mi dala hrozně, neříkám úplně neúspěch, protože já jsem to jako vždycky stihl, hm. ale po každý jsem v těch filmech viděl tisíc věcí, které bych udělal líp a jinak. Ale naučilo mě to, že prostě ty věci potřeba dělat tak nejlíp, jak v tuto chvíli jsem schopen. A příliš se netrápit tím, že kdybych na to měl ještě další týden, že by to mohlo být lepší. Já když jsem soutěžil, tak jsem jedenkrát ze všech pokusů to nezvádl včas. O 20 minut, bohužel. Teď ten film má na YouTube přes milion zhlednutí. Uh, no mm. a, a, a jakoby uh, ty první momenty jsou trošku zdrcující, protože člověk cítí všechny ty lidi, kteří se těšili na to, že to bude včas. Ale uh, následně mám takovou zkušenost a i jako producent s těmi týmy, že jako kdyby všichni jsou strašně rádi, že se toho zúčastnili. Tak já děkuji a přeju 8. a <laughs> Co nejméně těch opozdělců. Mějte se moc hezky. Děkuji vám za rozhovor pro víkendový rady. Děkujeme za pozvání a hezký den. Naschledanou. Na